Uhlíková neutralita, pojem, který má ve slovníku každý, komu není lhostejný osud planety. A přesně tohle slovní spojení si vzali k srdci autoři rekonstrukce školy na pražské Českobrodské ulici. První školy v Česku, která je nejen uhlíkově a energeticky neutrální, ale dokonce pozitivní. Takže snižuje globální emise CO2 a vyrobí víc energie, než spotřebuje. Stará budova školy ze 70. let se během 3 let proměnila doslova k nepoznání. Ta největší proměna ale proběhla tam, kam běžný kolemjdoucí nevidí. Je to tak, Jiří? Rozhodně. Budova získává svoji energii z fotovoltaické elektrárny a z tepelných čerpadel. V létě umíme efektivně zastínit a 70% potřeby chladu zajistit pasivně. Tato biosolární střecha, kombinace zeleně a fotovoltaických panelů, nám také pomáhá. A to zdaleka není vše. Budova prý dokáže hospodařit s dešťovou vodou a tu ze sprch a umyvadel dále čistit a využít jako splachovací. Přesně tak. Žádná voda nepřijde na zmar. Využitím dešťové vody na zálivku a vyčištěné šedé vody na splachování ušetříme až 19% pitné vody. Tak to vidíte, škola na Českobrodské díky úspěšné rekonstrukci minimálně jednou nohou v budoucnosti funkčních staveb. A já jsem přesvědčená, že si zaslouží vyhrát soutěž E.ON Energy Globe. Pokud i vy, tak pro ně hlasujte.